Takže ahoj lidi, já vás zdravím, tady zase Vojta a vítám vás u dalšího videa na tady tom kanále. Toto video bude opět ze hry Minecraft, jak nečekané. A dneska bych se s vámi chtěl zaměřit na tutoriál. Nebude to tady naše standardní let's play série, kterou jsem natáčel několik dnů zpátky, ale bude to další tutoriál. A dneska to bude tutoriál na to, jak si postavit poloautomatickou farmu na obilí, mrkve, brambory a takové další věci. Takže doufám, že se vám tutoriál bude líbit a že ho třeba i použijete ve svém světě. Respektive, že si postavíte farmu zrovna podle mě. Pokud se vám bude video líbit, určitě nezapomeňte dát like, budu za to moc rád. Můžete video nazdílet, okomentujte video, odebírejte mě, prostě lajkujte, komentujte, odebírejte, vždyť to znáte. A my už bychom se na to teda mohli pustit, takže začneme tím, že si vezmete takhle vodu a taky si vykopete příkop. Řekněme dlouhej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bloků. Což znamená, že ta voda by tam měla krásně dotéct. Jo, a teď vidíte, že dál už nedoteče. Takže voda teče přesně 8 bloků. Což znamená, že vy takhle sem teďko dáte hopr. Takhle. Ten si nasměrujete tamhle do toho bloku. Ne, pardon, dáte si ho takhle opatro níž, dáte si ho tam do toho bloku, takže vlastně když tady takhle teď pojede nějaký item tou vodou, tak on najede na ten hopr si ho vcucne a má ho. Tak, tady si dáte nějakou čestku nebo zkrátka něco, do čeho to budete chtít sbírat, takže já jsem dám například takto dvojitou čestku. A sem je dobré dát si schody. Nebo schod, respektive jeden. Kde jsou schody lidí? Ty budou asi tady, že jo? A tady jsou schody, super. Je dobré si sem dát takto schod. Takto, ano. Což vlastně zapříčiní jakoby to, nebo ne, pardon, sem si dát schod. Což vlastně zapříčiní to, že když ty itemy pojedou sem, tak vlastně vlastně nepřejedou dál a jakoby nasaje ten hopr. Ještě teda je dobré dát ho takto naopak, aby jakoby ta plná část toho schodu byla tady, takže takto, i když by teď jela hromada itemů, já je tam také vyhodím, tak je celý stack, tak vidíte, že on to prostě nepřejede, jo, že to zůstane v tom hopru a tady se nám to postupně začne dávat do té čestky. Tak, to máme teda takhle udělaný jakoby sbírací systém, když to tak řeknu. Teďko tak to uděláte, řekněme zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bloků dlouhé stěny. Tak to na každé straně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady dáte i sem blok. Tak. Nyní si takto sem položíte standardní pistny, takhle nahoru, aby směřovaly. Ano, přesně takto. Dáte si sem také po stranách bloky. Dáte si takhle za ně bloky. A tady si dáte páčku, z které navedete redstone signál. Takhle do bloku za těma hoprama je lepší si sem někam dát ještě repeater, ať vám to dosáhne co nejdál. Takto. Takže teď vlastně máte jistotu, že vám to došáhne až na konec. Tahle farma se dá dělat jak dlouhá chcete, jenom byste museli zase protáhnout tenhle ten příkop. Takže teď máte všechny pistny zvedle a teď vlastně dáte takhle, když to tak řeknu, jakoby na ten redstone. Ano, přesně takhle položíte ty bloky, jakoby, aby byly ještě o blok vejš, jakoby než ty pistny, což uděláte takhle. Nyní sem nalijete vodu, je důležité, aby byla opravdu na každém tom bloku, aby nikde nebyl proud, aby to bylo všude takhle hezky vyrovnané. A teď, když zapáhnete zapáčku, tak by vám voda měla takto netýct na ten redstone, ale by měla by vám takhle krásně stýct přesně na hranu tohohle, že by tady měl být jakoby takhle zoubek. Jo, což je vlastně super, tomu potřebujeme. Nyní si zde musíte udělat takto, řekněme, žlábek,
kde dáte dolů vodu a zde nahoru umístíte, například já použiju takhle tyto půl bloky, jednojaké, ale umístíte prostě sem. Teď si vezmete motičku, je jedno jakou, já vím například diamantovou, a okopete celý ten záhonek, respektive celé to políčko. Mělo by se vám všude zavlažit. To, že je zavlažené, poznáte tak, že takto stmavne, což znamená, že v něm je voda a že tam může růst ta daná surovina. Tak. Ještě je dobré, to jsem ještě zapomněl, osvětlit si hezky celý ten, celé to políčko, takže to je dobré určitě dělat, protože potom vám to roste výrazně rychlejš a určitě se to vyplatí. Takže tak toto máme. Teď prakticky stačí už jenom zasít. Semínka měly být tady. A zase vedle lidi. Tak já to prostě, nebo ne? Tak já to prostě napíšu, já se s ní nebudu hledat. Semínka, tak. Vezmete si semínka, je jedno, jestli si vezmete brambory, pšenice, je to prostě jedno, co sem chcete vysadit, jo. Vlastně všechny suroviny typu obilí, brambor, mrkve, červený řepy a tak tady rostou. Takže to takhle vysadíte hezky všude. Buď to na to dáte boumíl, nebo počkáte, až to vyroste. Já, aby to bylo rychlejší, tak na to dám boumíl, aby jsme tady nemuseli čekat, až nám to všechno vyroste. Takže také prostě to všechno vyroste. To, že je to vyrostlé, poznáte takto podle toho, že vlastně to má takovou zlatou barvu, když to tak řeknu, takovou nazlátlou. Tak počkáte, až to bude celé vyrostlé. Nebo to můžete udělat také jako já, že tomu dopomůžete tím boumílem, nebo kostní moučkou v češtině. Tak dáme, už to budeme mít. Super. Tak hotovo. Máme to hezky celé vyrostlé, poboumílované. A nyní stačí už jenom zde postavit nějakou hezkou zeď. Já ji udělám například ze skla, aby bylo hezky vidět, jak nám ta farma roste, ale jedno, z jakého to uděláte materiálu. Takže tady postavíte takto zeď. Je dobré mít minimálně dva bloky širokou. Takže tak. Teď právě také hezky skrze to sklo vidíte, jak vám to roste. Teď jenom zatáhnete zapáčku, vypustí se voda, všechno se vám to sklidí, sjede to sem a krásně vám to všechno začne přijíždět tady do bedínky. Takže super, hezky to všechno krásně funguje. Tady vidíte, že to přijíždí, tady to přibývá. Takže super, teď už stačí farmu opět jenom znova vysadit. A takhle ji můžete používat až do aleluja. Prostě je to poměrně jednoduchá farma na postavení. Není automatická, je polautomatická, ale myslím si, že je opravdu dobrá a že se hodí. Přece jenom ušetříte hodně toho času s tím sklízením, že prakticky jenom zatáhnete zapáčku a máte to. Takže jo, tady nám to všechno krásně přijíždí. Už by to mělo být skoro, ještě tady vás taky. Takže, já se s vámi rozloučím, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, jak jsem říkal, určitě nezapomeňte dát like, odběr, popřípadě komentář napsat, určitě video nazdílejte, ať ho vidí co nejvíc lidí a já se na vás budu těšit zase příště, tak jo, takže ahoj.